Ranním KISu jsme nedávno spustili ranní kachnu, kde hledáte dezinformace. Aby toho nebylo málo, tak i dneska Vysmenovi zazní možná nějaká polopravda nebo vyloženě lež. To bude na vás, holky, abyste vždycky od té druhé poznali, jestli vám říká pravdu nebo ne. Ano, Barčo? Ale to je záměr. To je záměr, ano, no. Ano. Protože Tom by si přál, aby vítězkou byla ta, která bude... Která nejlépe lže. Bude dobře klamat. Ano, klame nejen tělem, ale i mluvením. Zapisuješ body? Jsem připraven. Holky, kdo bude chtít začít? Tak pojď, Míšo, začni. Já začnu? Yes, man. Jdeme na to. Nesnáším, když lidi mlaskají. To je pravda. Není to pravda, je to lež, je mi to úplně jedno. Ty jo, tak to jsem nemyslel taky. Tak to bylo super. Já jsem si říkal, to logický, nudle a podobně hodně, když se srkají, viď? Tak no se mlaská u toho. To úplně nesnáším. Dobře, takže teď já, když seš u toho jídla, já u něj zůstanu. Když mi byl asi tak rok a půl, byli jsme s mamkou na výletě u mojí tety a ona měla slepičky krásný. A já, jak jsem byla taková malička, seděla jsem tam kolem nich, oni tam běhali všechno, tak samozřejmě tam jsem tam hodili nějakýho bobika. Ano, no a já na něj měla samozřejmě chuť, tak jsem ho ochutnala. No, to děti dělají. Otázkou je, jestli to děláš ty. Toť otázka. Báro, promiň, ale já bych tipla, že jsi ochutnala. Ochutnala. A zůstalo jí to dodnes. Pojď ty prasáku. Jedeme dál, Míšo, teď ty. Určitou dobu jsem nemohla jezdit v metru, protože cestující mi přišli tak vtipný, že jsem se jim celou dobu smála. Tak to je lež. To je pravda. Ne, ne. Já jsem opravdu nemohla asi půl roku jezdit metrem, to jsem byla ještě malá holka a moje máma mi říká, no směj se, já s tebou nebudu jezdit. A prostě já jsem vždycky třeba, já nevím, seděl naproti mě člověk a měl třeba velký nos a já jsem se mu řechtala celou dobu. Tak jdem dál, Barčo. Pokračuji. Když jsem byla v pubertě, chtěla po mně mamka ohřát mléko. Tak jsem tak jako zamyšleně vyndala to mléko z té ledničky, dala jsem ho ohřát do mikrovlnky. Ve chvíli, kdy jsem tu mikrovlnku zapla, tak mě došlo, že jsem udělala obrovskou chybu. Protože jsem strčila celou tu krabici do mikrovlnky. Toho by si byla schopná. Těžko říct. Báro, ty jsi inteligentní, vlastně už... Co jsi chtěla říct? Vlastně už cože? Moderátorka, chtěla jsem říct dívka, ale ty už jsi maminka. A tebe by to v životě nenapadlo, to ti nevěřím. Bohužel ano. Tak a poslední? To je jednoduchý. Když jsem sama, tak se dloubu v nose. To neděláš. Dělám. No tak počkej, snad každý si tam občas jenom počkej. Takhle. No právě. No vidíš, Barčo. A je to na kameře. Ale víte co, nedělejte to, protože pak budete mít tak velký nozdry jako já. Děti, nedělá se to. A Barčo? Teď ty do třetice. Já jdu do třetice. Když jsem byla na prvním stupni na základce, tak jsem šla na oběd a po cestě jsem potkala jednoho takového žhavě běžícího chlapce, o rok staršího než já. A mě to samozřejmě nedalo, tak jsem podrazila nohu. Přišlo mi to hrozně vtipný. Jenomže on jak spadnul, tak si rozbil své nové brýle. Yeah. Dioptrické. Kolik stály? Ježiš, to nevím. No tak to je určitě pravda, to si radši vytěsnila. Je to pravda. Musela jsem pak říct, že mi uklouzla noha po kamínku. Ale vy se toho, nebo my se spíš toho tady na vás dozvíme docela dost, viď, za tu chvilku. Měli bychom začít víc lhát. To je pravda. Aktuální stav, Míša vede 3-1. Tak pokračujeme. Na střední škole jsem byla zakoukaná do dívky, protože mi připomínala kluka, který se mi líbí. Tak to je pravda. Ano. Tak oni vypadají stejně, že kluci, holky tam. A tak to nemusí být jenom tam, tak kdykoliv. Ne, jako kdykoliv v dětství, myslím, takhle, věřím pubertě. Věřím tomu, tak jo. Takže jsi nezalhala teď. Nezalhala. Dobře. Baru? Já jsem chodila do 16 let na skauta. A vždycky v noci jsme měli hlídky. No. V noci jsme měli hlídky, ne teda pravidelně každá, ale střídalo se to. A vždycky, když jsem měla já se svojí spolubydlící, tak my jsme se strašně báli, přiznáme se obě dvě. A tak jsme zůstali ve stanu, samozřejmě v odemčeném stanu, že kdybychom slyšeli nějaký zvuk, tak vyběhneme ven a hned to budeme všechno kontrolovat. A nikdy se nám na to nepřišlo. Tomu bych věřila. Je to pravda. Jo. Oh. Dobře. Je body žádné, ani jedna? Jako kaskadérka jsem musela hodinu a půl viset za nohu na laně a zpívat vánoční koledy pro jednu reklamu. Hlavou dolů? Jo, hlavou dolů. Nevěřím.
To je dobře, kecám. Je to sice tajné přání Míši, ale... Ale ještě se to nepovedlo. Co není, může pít, že? Tímto zdravíme reklamní agentury. Ona to dá, ta holka. Byla jsem v 8. třídě, byla jsem s kamarádkou v neděli v divadle a v pondělí se mě nějak jako úplně nechtělo do školy, jí taky ne. Já jsem přespávala u ní, protože jsme se vrátili pozdě. A tak jsme v pondělí nešli do školy. Tak jsme se různě jako potulovali po našem městě. A bohužel, co se nestalo, co čert nechtěl, přišlo se na to ještě ten den, že jsem nebyla ani já a ani Aďa ve škole. To je velmi těžký zločin. Záškoláctví. Zločin. No, obrovský zločin. Já bych řekla, Báro, že jsi to udělala. Udělala. Že se nestydíš. No, styděla jsem se strašně. Vůbec nelžete ani jedna, ale... Jo. Já jsem zjistila, že já jsem ještě ani jednou nezalhala. Příštím vstupu přitvrďte. Kiss. Radio Kiss. Tak, Míšo, jedeme dál. Teď má Barča poznat, jestli říkáš pravdu nebo ne. Dobře. Přesvědčila jsem fotografa, který mi dělal fotku na ISIC kartu, že mým náboženským vyznáním je pastafariánství a mám fotku s cedníkem na hlavě. Nevěřím. Nevěř, kecala jsem, ale pozor, tahle ta zpráva není úplně lež, protože tohle to udělal můj kamarád. On opravdu měl průkazku na ISIC kartu s cedníkem na hlavě. Borec. To by se mě asi v životě nepovedlo. Pojďme na moji otázku, teda na můj životní příběh. Když jsem bydlela ještě s rodiči, tak jsme měli několik zvířat, protože jsme jako milovníci zvířat. To už jsme slyšeli, no. Ano, Romane, s tebou nehrajeme. Měli jsme, ty jsme neměli, psa, respektive fenku, kočky, ano. Morče, papouška, křečky a potkana. Je to pravda? Ty jsi pořád říkala pravdu a tohle zní tak hodně. A jelikož si před chvílí přiznala, že jsi jedla trus od slepic, tak bych řekla, že teď lžeš. Proč myslíš? Protože jsi nic nejedla. Cože? No, kdyby si řekla, že jsi třeba něco jedla od těch zvířat, tak ti to budu věřit. Je to pravda nebo lež? Je to pravda nebo lež? Je to lež. Dobře, máš pravdu. Když je Barča hodná, tak kecá. Hele, jak to máme teď se skórem? 3-1 stále. Pořád, jo. Přiloží Míša, 1 Bára. Tak v příštím vstupu rozhodnem. Počkej, to bylo jako, že kdo víckrát lže, nebo kdo to... Ona to musela poznat. Víš, jako, že jsi tak dobře zalhala, že ti to uvěřila. Mhm. Já to moc neumím. Neboj, něco vymyslíme. Když mě Roman Anděl poprvé kontaktoval, tak jsem si myslela, že je vir nebo úchyl. Že je co? Vir? Počkej, já se kouknu, jestli to nahrávám, až tě uškrtím, tak aby to všichni viděli. Myslím si, že je to pravda. Romane, promiň. Fakt je. Jsem si vzpomněl na jeden vtip. Nekoukej na mě tak divně. Ale já ti to vysvětlím. Protože ty jsi mě kontaktoval na Instagramu. Mm-hmm. A teď jsi tam měl ještě tu svou hezkou profesionální fotku a přišla mi od tebe hlasovka. A mě nikdy od nikoho hlasovky nechodily. A teď si říkám, co to je? A teď jsem se bála to otevřít, že se mi nabouráš do telefonu nebo něco takového, nebo že já nevím, budeš hekat do telefonu, tak jsem si říkala, mám to otevřít nebo ne? Ahoj, Míšo, a ten jeho medový hlas, vidíš? Akorát pozor, ono se to totiž může klidně do budoucna stát, že bude hekat do telefonu. To je pravda, akorát já sem pak přijdu a řeknu, Romane, co jsi to tady vyváděl, prosím tě, poslechni si to. Takže já jsem byl úchyl pro tebe. No a ještě než si to pustila, Romane, pak už to bylo asi dobrý. Je tady. Pro mě jenom týden. Kamarádi. Tak jo, tak Barčo. Já pokračuju. Můj děda i strejda byli myslivci, respektive strejda, ten je stále, děda už ne. A já jsem s nimi velmi ráda chodila na posedy a střílet ty srny a jeleny muflony. A prasata a tak. Muflony úplně ne. A když jsme vylezli nahoru na ten trošku vetchý posed, ano, posed, tak jsem nahoře zjistila, že se mě chce strašně čůrat. Jenomže už se mnou nikdo dolů nechtěl. Ajaj. Ty jsi čůrala z posedu dolů. No, strýda na mě musel chytit, já byla malá, že jo. Takže mě chytil, já čůrala z posedu a bylo vymalováno.
Barčo, já si myslím, že jsem tě prokoukla, protože ty vždycky, když řekneš nějakou hodnou větu ve stylu měli jsme zvířátka, tohle dáme, tak je to prostě lež. Ano. Ale to, že jsi čurala z posedu, si myslím, že je pravda. A co když řeknu, že není? Tak ti to stejně nebudu věřit. Ale neboj, pravda to je. Já to tušila. Kde to bylo? To musím zadat do Google jako bod Barčiny vodopády. Moje vodopády byly někde u Petrovic. Mokrý zajíc, tam napíšiš. U mokrého zajíce. Tak Tome, jak to dopadlo dneska? Největší lháčkou dnešního ranního kysu a vůbec rádia je Míša Dinová. Jo! Děkuji, děkuji. Hned na druhém místě je Barča Tlučhořová. Jo! Protože ty její pravdivý zprávy, ty mě dneska teda pobavili, Barčo. Já jsem zjistila, že vlastně asi neumím úplně si vymýšlet příběhy o sobě. To nevadí, ale vylovila si skvělý perly, máš na to talent. Jesmen je za námi a ty v 9 jdeš na kobereček. Be happy. Kiss. Radio Kiss.